Počátky Žirovice, Horní Cerekev, Kostelec u Jihlavy, Jihlava město, Jihlava, Okřížky, Třebíč, Náměšť nad Oslavou a Brno hlavní nádraží. Pravidelný odjezd ve 12 hodin 10 minut. Vůz oddíly první třídy a vůz vozí pro přepravu cestujících na vozíku se službou úzkovské přepravy a pro cestující dětí do 10 let soukazy na odjezdu jsou odjívané na považení škol. Upozorňujeme cestující, že v úseku mezi stanice Veselí nad Lužnicí a Horní Cerekev budou z provozních důvodů přepraveny autobusy. Přestupujte do rychlíku číslo 644 směr Praha hlavní nádraží, který odjede ze severní části 4. nástupiště. Přestupujte do rychlíku číslo 644 směr Praha hlavní nádraží, který odjede ze severní části 4. nástupiště. Přestupujte do osobního vlaku číslo 8117 směr Nové